startovní listiny představit alespoň školy, protože to množství závodníků, potěšitelné množství závodníků v tuto chvíli asi těžko zvládne. Nicméně máme tady zástupce jako už v minulých závodech základní škola Husova Tábor, základní škola Jistebnická nebo z Jistebnice, tady má veliké, veliké obsazení. Druhá základní škola Školní náměstí se Zimovou Ústí, základní škola Helsinská v Táboře, základní škola Mikuláše z Husy, základní škola z Mladé Božice, Mladá Božice tady ještě možná nebyla a bylo startováno. Byl odstartován a máme tady drobný pád hned do startu, ale nic se neděje, zvedneme kolo, nasedám. Tak na co bych pozvala návštěvníky do Tábora, tak určitě teď v nejbližší době na Léto nad Lužnicí, což je festival, který začíná v polovině června a bude spojen také s mistrovstvím republiky mužů a žen v lehké atletice a s oslavami 110. výročí Křižíkovy elektrické dráhy. Festival bude zahájen 14. v pátek a to velkým koncertem na Táborském Žižkově náměstí, bude to koncert kapely Čechomor. Zároveň tedy bude zahájeno mistrovství republiky v lehké atletice. Druhý den nás potom čeká program mistrovství a na Starém městě budou kejklíři pod hvězdami, což je takový program plný magie, kouzel, cirkusu a pouličního umění. Čeká nás také koncert kapely Chunky Show a místního Jiří Matyáš Benda. No a to je takový ten první víkend festivalu a druhý víkend bude soustředěn právě na oslavy 110. výročí Křižíkovy elektrické dráhy. Do Tábora přijede Bendolino, budete se moct svést historickou křižíkovou mašinkou, bude tady Švejk, bude hrát swing band, bude to prostě taková oslava výročí založení dráhy a možná se objeví i pan Křižík. No a krom toho nás vlastně v těch 14 dnech čeká spousta kulturních programů, při kterých se spojily tři města Tábor, se Zimovou Ústí a Planá, protože ústředním motivem tohoto festivalu je řeka Lužnice a všechna ta města na té Lužnici leží a do toho programu přispívají. No a určitě bych chtěla pozvat ti, kteří se chtějí hejbat také na třeba Lužnickou šlapku, což je taková cyklistická jízda, kterou pořádá se Zimovou Ústí. A ten víkend, kdy bude Elinka, bude 23. v neděli na knížecím rybníku závod Račích lodí. Ten už bude v Táboře po třetí. A já musím říct, že tady získal velkou oblibu. Už teď se některá družstva těší a připravují se, protože se hodnotí nejenom sportovní zápolení, ale také nápaditost a kreativnost těch posádek, takže je to vždycky, si myslím, velká zábava určitě všechny na tenhle ten festival. No a pak už samozřejmě začnou všechny ty letní programy, jazzový festival, festival pouličního divadla a všechno to vyvrcholí na podzim táborskými setkání. Martin Dýna, který byl vyhrál vlastně poslední závod světového poháru v Hrancku v cyklokrosu, tak se vrátil do Tábora a bude nám dělat radost třeba i dneska. A bylo odstartováno! Byl odstartován třetí závod táborských okruhů ročníku 2013. Čeká nás 50 okruhů v klidu zopakuji bodovaným způsobem. Město Tábor zaujalo naprosto neuvěřitelnou pozici v cyklistickém i sportovním světě. Za prvé pořádáním pravidelných světových pohárů. Dneska už vlastně v Plzni není, zůstal jenom v Táboře a také tím, že po třetí bude organizovat mistrovství světa. Máte z toho radost? Tak samozřejmě, že mám velkou radost, že se podařilo v té sportovní diplomacii pro město Tábor získat uspořádání vlastně třetího mistrovství světa cyklokrosu. To hlavní svým způsobem má město za sebou, protože zastupitelstvo města už v loňském roce schválilo 8 milionů vlastně korun za poplatek UCI na uspořádání mistrovství světa cyklokrosu v roce 2015. Teď tedy město musí ve svém rozpočtu tuto částku ošetřit, jak se říká, neboli
připravit na tu platbu, ale to je taková ta věc sice důležitá, ale pak všechno ostatní, co s tím souvisí, věříme, že to prostředí, které tady už dvakrát pro mistrovství světa, že bude opět dobré a že se všem návštěvníkům tady bude líbit a věříme, že i naši cyklisti, třeba i z Tábora, se umístí dobře, ale to bude v roce 2015, takže to by bylo asi předčasné říkat nějaké konkrétní představy. Jaký přínos je pro přípravu mistrovství světa ten světový pohár, co se to bude konat? Tak světový pohár je velkým přínosem z toho, že to je vlastně taková generálka na konání mistrovství světa cyklokrosu a že se opět jak ty týmy organizační a i město připraví z hlediska dopravního ubytování na to, aby vše proběhlo podle představ nás všech. Jakoby, aby to nebylo jen jako ty fráze zajistíme, uděláme, jsme nejlepší, tak tady pan místostarosta Emil Nývlt byl cyklista, učil na sportovní škole, takže k tomu měli hodně blízko, objevil tenkrát mistra světa, nebo budoucího tehdy mistra světa Karla Camrdu, toho učil a toho přivedl cyklistice. A že to není nějaký suchý úředník, tak můžu na něj prozradit, že s náma kdysi jel i 300 km závod. Takže o cyklistice něco ví. Ondra Bambula, dneska vítězství, letos asi premiérový, co? Letos první vítězství a o to cennější, když je to takhle doma, jsem si strašně moc rád. Jste tam měli Bínu, který tady byl po dlouhé době, zase se tu objevil, spolupracovali jste s ním? Takže my jsme zrovna spolupracovali ne, ale tak Martin je náš kamarád, jo, nebo jezdil s náma strašně dlouho, takže určitě nějaká taková psychická spolupráce tam byla, jaková malinká. Jaký máš program teďka další? Tak teďka vlastně tohle, co jsme završili, takový tréninko-závodní blok, jsme měli 4 závody v týdnu a všechno se teďka směřuje na Lidice vlastně příští týden od čtvrtka do neděle. Zdeněk Mlynář, druhé místo v Táboře. Zdeňku, poslední závod před odjezdem na světový pohár. Budeš bojovat v eliminátoru. Jak se cítíš před startem? No tak dneska při tom závodě, tak v tom byl strašný hokej, díky tomu, že byly průjezdy, tak se pořád nastupovalo. Já jsem první 20 kol vůbec nebodoval, tak pak jsem z toho byl hodně nervózní, musel jsem si i sám to dojíždět, což mě stálo hodně sil a pak jsem se snažil co nejvíc bodovat, ale nestačilo to. Tam došlo i k nějakému pádu, vyhnul jsi se tomu v pohodě? Jo, tam to lehlo někde za mnou. Prostě chce to jezdit vepředu a říkám, ten závod byl díky těm průjezdům tak strašně nervózní z toho začátku. Všichni se snažili aspoň na ty průjezdy, aspoň bod nebo něco a pak tam vznikal nějaký chaos, takže já jsem se tomu vyhnul, já jsem jezdil vepředu. Víš nějaký bližší informace k té trati, která má být trošku nová v tom novém městě? Bližší info žádný nevím, vím, že to má být trošku změněný, že tam má být přidaná nějaká technika, že to nebude tolik po asfaltě jak loni, tak se na to těším. Dneska se to povedlo na třetí místo, spokojenost? Určitě spokojenost, je to vlastně poprvé, co jsem se tady dostal na bednu, od té doby se tady jezdí, když nepočítám juniory, tak v těch mužích je to poprvé, takže určitě spokojený jsem. Tobě asi taky nahrál do kare trošku to bodování, ty průjezdy těch kol? No i ty průjezdy, ale největší plus si myslím bylo, že tady vlastně nebylo tady tolik Dukláků, nebyli tady Spartěni, takže to byl taky hodně velký rozdíl, že my jsme se tam víc dostali do těch bodovaček. Takže už jste si to pohlídali potom? Pak už jsme si to pohlídali tak, aby jsme tam byli s Bambejšem první, třetí. Nejlepší muži, Ondřej Bambola, Zdeněk Mlynář a Jakub Skála.